Dnes jsme se tu sešli s paní Janou Sýbrovou. Paní Sýbrová je zakladatelkou hospice Duha v Hořicích. A je to zároveň autorka již tří knih, které tady pojednávají vlastně o smrti, o životě. A vaší první knihu, jestli to říkám dobře, dokonce ji napsal před mluvou sám kardinál Vlk, ano, takže měla velký úspěch a dokonce, jestli se nepletu, tak i vlastně jste měla tu čest pana kardinála Vlka doprovázet ano. Na jeho poslední cestě. A dokonce máte mnoho titulů, jak jsem zjistil, jste mimo jiné osobností roku tady Hořic a mnoha dalších. Myslím, že to asi nemá zapotřebí, nebudu všechno vyjmenovat, protože bychom tady byli hodně dlouho. Popsala byste se ještě, můžete k tomu ještě něco přidat, co jsem zapomněl teď, něco důležitého? Jana Sýbrová, zdravotní sestra. Zdravotní sestra, ano, dobře. 35 let. Dobře. Jinak v tomhle rozhovoru, který děláme pro webhappyends.com, se nebudu ptát na věci, které se vás většinou moderátoři ptají. Většinou se jedná o dotazy na hospic Duha tady v Hořicích. Já po tenhle rozhovor dám odkaz na rozhovor na DVTV, na vaše stránky, kde se dozvíte toho víc o tady hospicu. Ale budeme si povídat hlavně o štěstí a o to, co je pro ně zapotřebí, jak ho dosahovat a co je vlastně v životě důležitýho. Vy vyprovázíte lidi na jejich poslední cestě před smrtí a já si myslím, že určitě lidi před vlastně skonem svého života hodně přemýšlí o svém životě a hodně uvažují, kalkulují a říkají vám takhle nějaké svoje myšlenkové pochody, nebo... Tak záleží, kolik máme času. Když toho času máme víc, tak můžeme vstoupit do vztahu. Ten člověk nás pustí nejenom, že do domu, ale pustí nás po nějaké době do svojí vlastně duše, do svého nitra. A stáváme se součástí jeho rodiny, takových podstatných a důležitých věcí, kdy se třeba rozhoduje, jak naložím s nějakým hmotným majetkem, který mám. Ptá se nás třeba někdy, co víte o smrti, bolí smrt, kladou nám takové různé otázky a podle takové nějaké míry špetky v srdci, jak vnímáte, jak se ten pacient nachází, můžete odpovědět. Já myslím, že po nějaké době, když se budeme u vás doma setkávat, tak se staneme přáteli, protože ten závěr života je takový hodně náročný, krásný, plný čas, který lidi můžou prožít. A někdy si myslím, že se nějak o to záměrně ochudíme. Že si nějak představujeme smrt jako krutou, hroznou, která nám bere své blízké, nebo odcházíme s hrůzou z tohoto světa. Ale když nějak se nebojíme a to období jakoby prožijeme se svými blízkými, tak se možná potom dokážeme i na smrt dobře připravit. Já myslím, že je to tak hluboký prožitek, jako je narození dítěte. A taky si myslím, že na to narození dítěte se všichni jako chystáme. Kupujeme postýlky, kočárky, oblečky. A trochu mi vadí, že v té dnešní společnosti se takovýmhle způsobem vlastně nepřipravujeme na závěr smrti a máme spíš tendenci ty nemocné nechat v nemocnicích. A v těch nemocnicích je určitě kvalitní a dobrá péče, medicínská i ošetřovatelská, ale na potřeby nitra nemocnice nedokáže odpovědět. A ten člověk se dostává do takové izolace, samoty a umírá třeba v dobré lékařské péči, ale umírá sám. Já sama bych nechtěla přijít o tu dobu, kdy budu já odcházet z tohohle světa tím, že budu v nemocnicích, ale přála bych si ji prožívat se svými blízkými, se svou rodinou, se svým manželem, se svými dětmi. Chtěla bych jim něco předat ze sebe ještě, co jsem nepředala. Třeba dobré recepty na kynuté buchty. Nebo bych chtěla říct, mám vás moc ráda. Promiňte mi, že jsem na vás někdy byla taková přísná, jak jsem to nemyslela, jako ve váš neprospěch. A třeba bych jim i řekla, nechoďte ještě, zůstaňte se mnou.
Já si myslím, že prostě na smrt se potřebujeme připravit, potřebujeme mít k tomu čas. A to vlastně ta hospicová péče nabízí, že vlastně ty lidi doprovázíme, že takovou nenásilnou formou vstupujeme do jejich nitra, že se stáváme jejich kamarády, partnery, že jsme jim blízko, ale i vzdáleně a že v těch posledních chvílích vlastně ten člověk není sám. A to si myslím, že je fantastická věc a že se o tom musíme dělit s touto společností, protože společnost to téma smrti vytěsňuje, tabuizuje, nechce ho slyšet, nechce ho vidět, schovává se před ním, ale smrt k lidskému životu patří. To rozhodně. Přemýšlí takhle lidi na sklonku svého života o tom, co je v životě dělalo šťastné, co pro ně bylo důležité, anebo právě řeší to v tenhle moment, co je pro ně důležité? Oni tak bilancují celý život. Já si myslím, že oni jako v tom závěru života někdy s námi a někdy třeba s rodinným příslušníkem nebo s přítelem projdou třeba období dětství. Dotknou se určitých bolestivých momentů, kdy třeba došlo k nějakému zranění od maminky, od otce. Projdou období dospívání, kdy člověk objevuje svoje dary a hledá cestu povolání. Dotknou se toho dospělého života, dotknou se vztahů, které byly pro ně hluboké a které žili. Prožijí i bolest ze ztráty těchto vztahů, ale zároveň se i dotýkají, co bylo pro ně bolestné. Velmi zřetelně si uvědomují svoje viny, které udělali, nebo když někomu ublížili, nebo když vidí, že ta rodina je nějak rozbitá. A my vlastně můžeme být u toho, když se ty nemocné části rodinných vztahů pospojují pro toho nemocného člověka, dojde tam k odpuštění, dojde tam k projevu lásky, tak potom i ten člověk odchází z tohohle světa skutečně v pokoji a v klidu. Když toho času mnoho nemá a nikdo mu na ty otázky existence nedokáže odpovědět, protože je často v nemocnici, nemá třeba dobrou informaci o svém zdravotním stavu, o své diagnóze, prognóze, tak on se vlastně na tu smrt nemůže připravit. Protože pořád nějak doufá nebo věří, že se vyléčí. A já si myslím, že i tady musíme jakoby velmi pravdivě jako lékaři říct, velmi citlivě říct jakoby pravdu, aby ten člověk, který ten čas má, tak aby ho mohl prožít naplno. Víte, smrt a umírání je čas fantastický, protože je všechno dovoleno. Vy můžete všechno. Vy můžete dokonce si dát i pivo. Můžete se dívat dlouho na televizi. Můžete se dlouho dívat na nebe, na hvězdy, na mraky, na sluníčko. Můžete, nespěcháte. Můžete říct svým blízkým, jako buďte tady u mě. Nebo jen tak tady se mnou seďte, zastavte se. Víte, na ten svět se najednou díváte úplně jinýma očima. Každá ta chvíle je pro vás cena. Já jsem třeba byla svědkem toho, jak se nemocní dotýkali věcí, které měli rádi. Třeba pracovního stolu. Nebo žena, která byla dobrou kuchařkou, tak se dotýkala linky kuchyňské, kde vařila, kde právě dělala dobré jídlo pro manžela, pro děti. A nějak si uvědomila, že toto už nebude mít v ruce. Potom třeba řekla, víte, ale já jsem dlouho nemluvila se svojí dcerou. Ona tak nějak jsme se trošku jako poškorpili a teď by byl takový čas, myslíte si, že ji mám už zavolat? Já myslím, že i je důležité, aby jsme byli jakoby takový pravdiví, tak já vždycky říkám, ano, určitě ji zavolejte, ať někdy zprostředkujeme ten rozhovor. Tak víte, je to takový čas, kde je hodně smutku a pláče, ale daleko víc je tam lásky a takového zvláštního štěstí, které nemůžete normálně za toho života nějak jako zachytit nebo úplně poznat, ale v tom umírání ho najdete. U vašich blízkých nebo i potom sám u sebe. Je tam, pravděpodobně to asi hodně individuální, ale dokázala byste najít spojitost mezi vlastně umírajícími lidmi, když vlastně vzpomínají, co jim dělalo radost života, nebo vlastně řeší, co pro ně bylo to důležité, jako jste jmenovala teďka několik těch věcí. Jestli tam je třeba něco spojitého pro všechny, co vlastně se řeší všichni? Já si myslím, že všichni řeší vztahy.
vztahy. Ano, oni se lehce vzdají svých postů, zaměstnání, ambicí, to všechno, co je nějak naplňovalo pro společnost. Ale čeho se nechtějí vzdát a čeho se drží, to jsou vztahy. Maminka, když odchází z tohohle světa a zůstanou tady tři malé děti, tak nějak musí v srdci vlastně si uvědomit, že nebude součástí její dospívání, že nepozná jejich manželku nebo manžela, koho si přivedou domů. Jo, to jsou takové velmi jakoby důležité zkrátka věci. A k těm vztahům se to všechno v tom závěru života vlastně jakoby stahuje. Když tam jsou vlastně problémy vztahové, jsou tam, jak už jsem řekla, nenarovnané vztahy, je tam neodpuštění, tak ten člověk má zvláštní neklid v srdci. A když se tohleto podaří vlastně vykomunikovat, on si odpustí nebo někdo jemu odpustí, tak ten člověk se potom sklidní a zemře vlastně velmi pokojně. Takhle, když ty lidi přemýšlí, co je pro ně důležité v životě, o tom svém životě, co je dělalo šťastnými, nešťastnými, co je důležité, kromě těch vztahů je tam ještě něco dalšího takhle. Tak já myslím láska. Ta láska, to je to spojení. To je to, co oni tady zanechávají, tu hodnotu vlastně jakoby lásky, která podle mě se nemůže nikdy vytratit, protože maminka, která se dobře starala o své děti a měla je ráda, tak ty děti na ní s láskou vždycky budou vzpomínat. Vy, když jste pomohl svému sousedovi, když se mu porouchalo prostě auto a byl v nějaký třeba těžký situaci, on na vás vždycky s láskou bude jakoby vzpomínat. Já myslím, že nejdůležitější je právě láska a hodnota toho vztahu a je to něco, po čem i bytostně toužíme, aby jsme to vlastně nějak prožili. A řekla bych, i ten závěr života přirovnávám k tomu narození. Jo? Ty lidi jsou takový bezbraní. Oni jsou tak křehký, jako ty děti, kteří se narodí. Jsou velmi jako citliví v srdci. Oni velmi rozpoznají, jestli jste dobře naladěný, jestli jste naladěný jako na jejich nitro, nebo jestli jste myšlenkama někde v politické situaci nebo v nějakým svým rodinným problému. Tak často oni jenom z našich gest a očí odezírají to, co se v nás jako děje. Já jsem nezažila pravdivější a upřímnější lidi, než lidi na konci života. Víte, oni už nepotřebují žádnou masku, nepotřebují mít jako barvu na vlasech nebo make-up. Oni vám přímo řeknou, o čem život je, co bylo v jejich životě dobré, co bylo pro ně těžké a vy si z toho můžete vzít po naučení. To jsou vlastně poslední dary, které oni nám tady vlastně zanechávají. To je právě to, co mi šlo, protože jsem chtěl vidět, když takhle přemýšlí, jestli řeknou opravdu, tohle to v mém životě nemělo význam, to jsem si myslel, že má, ale byl to nesmysl. A naopak tohle to bylo důležité, kdybych si to mohl prožít znova, věnoval bych se tomu. Ano, ano. Takže opravdu se vrací k těm vztahům. Ano, vrací se ke vztahům. Třeba matky hodně řeší dobu, kdy byly pracovně velmi vytížené a vlastně cítí, že se nevěnovali svým dětem tak, jak by měli. Kdy ty děti třeba byly nemocné a potřebovaly maminku a hlídala je sousedka nebo kamarádka, protože maminka nedostala vlastně úlevu v práci, aby se mohla starat o své nemocné děti. Tak oni v závěru života si takovéhle chvíle si nějak pamatují a nějak to vlastně řeší. Potom si myslím, že dost řeší matky dospívání svých dětí, kdy to dítě se nějak profiluje, většinou se nechová tak, jak by si rodiče přáli, ale chová se úplně opačně a oni třeba řeší, jestli mu neublížili právě tím, že třeba zakázali nějakou věc nebo řekli, na tuhle tu školu nepůjdeš, já ti to nedovolím. Z ty pozice, kdy ještě máme jako nějakou moc na ty děti působit a potom třeba na konci toho života řekli, on stejně tu práci, kterou jsme mu my vybrali, nedělal, protože byl umělec a já jsem mu chtěl vlastně předat firmu, kterou jsem vybudoval, ale on se tím uměním jako živí. A já teď až na konci života teprve vidím, že ten můj syn je šťastný. Mi řekl třeba můj jeden umírající pacient, jo? Protože opravdu těžko přijímal, že jeho syn je herec. Jo, byl to takový jako zemitý muž.
A vlastně na konci života on viděl dary v tom svém synovi. A on je viděl vlastně vždycky. Ale přišlo mu to, že když prostě přebere tu firmu, bude tam taková jistota pokračování, zajistí jakoby rodinu. A potom mi řekl, víte, nikdo se jakoby herectví z naší rodiny jakoby nevěnoval, jako on mohl jít touhletou cestou. Jo? Hmm. Ale já to teď chápu a já ho mám rád a já jsem ho pochopil. A tohle, když třeba řekne otec synovi, tak já si myslím, že mu může dát i jakoby možnost skutečně vyrůst v muže, protože vlastně potvrdí jeho identitu. Něco, co bylo tak jako mimo přání rodičů, ten syn si to prosadil vlastně proti vůli těch rodičů a najednou se dospěle sejde se svým otcem, který ho bere. To je něco velmi uzdravujícího pro váš vztah. To rozhodně. A zajímá mě, když tak vlastně přemýšlí o těch věcech v tom životě, jestli pro ně je důležité to, jak ten život prožili, anebo vlastně ten smysl prostě třeba, které ty rozhodnutí konkrétní jakoby měly. Jestli jim jde o to, kdybych tohle udělal jinak, byl bych šťastnější a netrápil bych se, anebo řeší, měl jsem udělat tohle, protože by to mělo smysl, to by bylo to správné. To si myslím, že ani ne. To, já si myslím, že skutečně ten člověk jako řeší prostě vztahy. Ono řeší jakoby ne jako až tolik vlastně majetek a tak, to vyřeší, ale to je třeba otázka jednoho, dvou jako rozhovorů, ale potom skutečně jako třeba řeší, já jsem opustil manželku. Ona to byla velmi dobrá žena, ale já jsem se zamiloval do jiné ženy a vlastně já se nestýkám se svými dětmi. A já o nich vím a já bych jim to chtěl říct. Já bych to chtěl říct té ženě. Myslíte si, že by to bylo možné v tomhle období? Nebo myslíte si, že ta žena mi ten telefon vůbec vezme? Jo? Tak to jsou takové přání. Někdy oni si přejí třeba se vrátit do míst, kde žili. Tak já vždycky říkám, když to rodina umožní, tak ať jedou. Třeba já jsem projížděla s ženou, která umírala na rakovinu slinivky, tou naší krásnou malebnou podkrkonošskou krajinou. A ona chtěla jet na místo, kde chodila prostě na borůvky, na houby, kam chodila plavat a už nemohla víc toho auta, ale jakoby rukou tu krajinu hladila. Protože říkala, já chci věřit, že něco nějak bude dál, ale třeba toto už nikdy neuvidím. A tady jsem vždycky našla místo hub. To bylo prostě fantastické. A potom jsem je zavařila pro celou rodinu. Tady jsem prostě našla tolik borůvek, že jsme měli celou zimu borůvkový koláče. A tady jsem tak ráda chodila plavat. Janičko, to byl dneska pro mě nejkrásnější den. Děkuji za něj. Zajímá mě hodně, co vlastně vy jako člověk si z těch příběhů berete pro svůj život. Jako co pro vás, když si řeknete opravdu tohle je užitečný, tohle udělá můj život kvalitnějším a takhle přehodnotím svůj vlastní život podle toho, co mě někdo řekl? Umírající lidé mě učí mít rád, skutečně rád. Učí mě odpouštět, protože to je moc důležitý. A učí mě nějak nezoufat si. Nemít takovou malomyslnou náladu, která nás někdy třeba přepadne ve společnosti, nebo někdy dopadnou takový tlaky, budeme, nebudeme, budou finance, jak to dopadne prostě příští rok, tak mě vlastně učí jakoby opravdu žít. Já si nějak díky jim uvědomuju, že jsme taková malinkatá kapka dobra v tom moři těch věcí, že jsme zasazený do nějaké historické doby, v které jako žijeme, a že to nejdůležitější, co můžeme udělat, je pomoct, když už jsme zaslechli povolání vlastně sloužit umírajícím lidem, tak jim nějak prakticky pomoct. To naší službou, aby ten člověk netrpěl, aby měl blízkost druhých lidí a aby se tam vlastně nějak taky podařila narodit naděje v tom umírání. To si myslím, že je moc důležitý. A moc si přeju, aby jsme tu službu dělali dobře, protože každý ten pacient, který k nám přijde, tak vlastně nějak to s ním prožíváme znova. Znova i takovou obavu, úzkosti, co bude, jak bude, už se to zhorší, nebo už nebude ráno, nebo bude ráno, a když bude ráno, bude dobrý ráno, a co budu moc udělat, udělá vůbec něco ještě a tak dál. Víte, každý i ten člověk na konci toho života chce zanechat dobro po sobě. Jo, chce zanechat takovou dobrou stopu,
aspoň v jednom člověku. Já si myslím, že nejhorší umírání je v samotě. V samotě je skutečně, kdy ten člověk nemůže třeba se někoho dotknout, nebo pohladit, nebo dát mu najevo, ty jsi pro mě jakoby cenný, důležitý. Já jsem se teď nedávno zeptala jednoho umírajícího muže, co měl v životě rád. A on mi řekl, víte co, moji manželku, 52 let. No a ona prostě byla z toho tak zasažená, protože seděla vlastně vedle něho, on už byl upoutaný na lůžko. Okamžitě vstala, velmi silně ho objala, dala mu pusu. No tak co je to? To je láska, že? To je láska těch lidí. A když tu lásku vy vlastně vidíte, jak jeden s láskou pečuje o toho druhého, když potom prožívá smutek, tak vy si tu lásku odvážíte vlastně v srdci a říkáte si, a na čem v životě záleží nejvíc? No přeci na lásce, ne? Tak já to vidím tady každý den, jakoby úplně v přímém přenosu. To je to nejdůležitější. Jakoby tak nějak se netrápit, když jdu do práce, odpustit svýmu kolegovi, kolegyni, svým dětem, prožít s nima i třeba to těžké, jo, co v tom životě je potká, nějak úplně nehodnotit a nějak úplně nemít takovou jako malomyslnou náladu. Vždycky si říkám, v tom všem může být ještě hůř a vzhůru srdce. Vzhůru srdce do naděje. Já znám ten váš příběh, jak jste se dostala právě k práci pro hospic, nebo tím, že jste si založila vlastní hospic, jestli se to tak dá říci. A vím, že je to pro vás spíš něco jako poslání celoživotní. A chci se zeptat, jaký to má pro vás životní význam, pro jakoby ten šťastný život, říkáme tomu šťastný život. Jestli vás to naplňuje to, že vidíte, že vlastně někomu skutečně pomáháte. Já si myslím, že hospicová služba má svoje místo, má své opodstatnění v naší společnosti a já s velkým vděkem ke všem rodinám, které vlastně se na nás obracejí, jsem skutečně jakoby ráda, že můžeme tuto službu tady v našem kraji mít, že ji můžeme rozvíjet a že ji můžeme poskytovat. Taky jsem vděčná za všechny další domácí hospice, které se rodí, protože velkým mým přáním a velkou mou touhou je, aby tato země byla zasíťovaná domácími hospici, protože lůžkové hospice tady máme, už jsou i integrované do toho zdravotně sociálního systému, ale potřebujeme skutečně hustou síť domácích hospiců, která logicky doplní tu síť hospiců lůžkových, aby ta péče byla dostupná, aby si člověk mohl vybrat, jestli bude chtít do lůžkového hospice, nebo bude chtít zemřít doma ve své rodině. A potom, co mě úplně fascinuje, že vlastně dochází k takové proměně obyvatelstva. Protože tam, kde ten hospic už nějaký ten rok slouží, tak skutečně vydává svědectví. Vy vlastně sednete do auta, tím autem přijedete do nějaké vesnice a začnete tam navštěvovat vlastně pacienta. Po té vesnici se to do týdna řekne. A oni si řeknou, vidíte, ona je nějaká služba, která pomáhá umírajícím lidem. To je dobré vědět. A to je taková zdravá informace, protože vlastně s tou službou i jako vyrůstá solidarita. Takže vlastně ty lidi pomáhají, buď jako dobrovolníci, nebo s náma pro nás udělají nějakou benefiční akci. A zase jakoby skutečně oni pomáhají těm umírajícím lidem, kteří už se bránit nemůžou. Oni už nemají sílu, aby si tuhle službu nějak objednali. Jsou jakoby odevzdaní do té aktuální situace a potřebují mi právě kolem sebe hodně lásky a hodně bezpečí. Tak z tohohle já mám takovou velkou radost, že vlastně a mám v tom hluboký smysl, že ta služba prostě tady je, že se vůbec jako vzbudila, že se porodila, že jsme prošli fází jako takovou takového dospívání a tak dál a že teď máme takový jakoby krok trošku, bych řekla, do takového jako dospělého života. Tak z toho mám samozřejmě jako velkou radost. A já, je to taková radost, že opravdu každý den ráno stanete a těšíte se do práce, nebo jenom teď, když o tom mluvíte a vidím, jak jste se rozářila, když o tom mluvíte. Tak já jako musím říct, že každý den v práci nejsem, protože často křižuju tuto republiku křížem krážem a hovořím o smrti a umírání.
Zítra jedu do Kolína přednášet pro nově vznikající domácí hospic. A potom pojedu do Mladé Boleslavy, kde také vzniká domácí hospic. Potom bych měla jít do Prahy, kde vznikají víc jako domácích hospiců a měla bych tam mluvit pro ně. A potom mám přednášku pro zdravotnické školy nebo pro jinou vysokou školu. Zúčastňuji se debat o eutanázii, které tady vlastně teď probíhají v České republice. Takže já jsem se z té služby tak jako vyprofilovala do takového neustálého cestování, ale víte, pořád nějakou formou doprovázím. Pořád jsem konfrontovaná s lidmi, kteří se na mě obracejí třeba z druhého konce naší republiky, kde hospicová péče není a potřebují pomoc. Tak buď to z prostředků přes telefon, někdy tam třeba dojedu, abych toho pacienta viděla. A vždycky vím, že ten člověk tam staví takový základ té domácí hospicové péče, protože zpravidla se kolem něj vytvoří taková skupina a jak když jim pomáhám 200 kilometrů, tak se potom ta skupina, až ten člověk zemře, rozhodne, že tam založí domácí hospic. Takže vlastně je to taková, jak bych to řekla, plodící se síla, asi by mě to nikdy v životě nenapadlo. Já jsem byla zahleděná naprosto na tenhle ten cíp východních Čech, měla jsem takovou vizi, ráno pojedu do práce na kole, potom objedu pacienty a potom pojedu po naší krásné cyklostezce domů a třeba si zaplavu nebo si zaběhám, protože mám ráda přírodu. A já často balím kufr na kolečkách místo kola a jedu vlastně s tou touhou pomáhat lidem do nějakého města nebo do nějaké školy nebo do nějakého zařízení, kde vlastně předávám zkušenosti s doprovázím. No. Já ještě tu otázku přeformuluji trochu jinak. A protože ten web, na kterém bude ten rozhovor viset, happyends.com, mm-hmm. pojedná hlavně o tom štěstí, tak mě zajímá, jestli když vy děláte něco, co prostě je v souladu s vaším hlubokým přesvědčením, ať jste za to placená nebo nejste, protože předpokládám, že ty přednášky často nejste, jestli je to něco, co vás naplňuje a co vám vlastně dělá radost v tom životě. Ano. Ano, víte, to je taková to je vlastně taková pokojná vnitřní jistota, že jste tam, kde máte být. Mm-hmm. To je jako když dojete do stanice a víte, že tam máte vystoupit, že jste na místě, kam jste dojel. Je to taková jakoby pod hlaninou nebo nad tím, jako v úrovni emocí probíhají bouřky, strachy, obavy, jo, jestli zvládneme, nezvládneme, jaká bude situace jakoby v týmu nebo v týmech, jo, to všechno je, ale pod tím je absolutní jistota, že jsem na tom místě, kde mám být. Nedělám ze sebe hrdinu, že jsem pořád šťastná. To ne. Třeba teď momentálně mám sama nemocnou mamku a tak mi je to docela líto taky, že si nějak uvědomuju, protože je to 2 roky, co mi umřel vlastně taťka. A tak ta mamka je pro mě takový spojení s tou biologickou rodinou, že jo? A nějak si uvědomuju, že taky už mi zestárla, zkrátka, že jo, je to už tak jako, že ten život tak rychle utek. A najednou bych chtěla jí říct tolik hezkých věcí, a nějak se dotknout všeho toho, co jsme spolu jakoby prožili. Ale když si to uvědomím, tak mám v očích slzy, protože si už vlastně uvědomuji, že to už je nějaké jako loučení nebo nějaká taková ztráta. A moc bych si přála, aby ta mamka tady ještě jakoby nějaký čas s náma byla. Hmm. Vy jste, jestli se nepletu, věřící. A mě zajímá, jakoby ve smyslu té víry, jestli pro lidi, kteří přehodnocují svůj život úplně na konci, jestli ta víra, ať už v cokoliv, bez ohledu na náboženství, jestli pro ně důležitá a jakým způsobem? Ano. Já myslím, že můžu říct, že všichni pacienti prožívají právě jakoby takovou spirituální bolest, která je velmi patrná, když ošetříte tu rovinu těla vlastně, když ošetříte všechny symptomy toho nádorového onemocnění dobře, tak se tomu člověku nějak jakoby uleví, nemá bolest, nemá zvracení, on nemá nějaké těžké projevy formy toho základního onemocnění. Když nějak pracujete taky s psychikou, když si ten člověk vyřeší právě tu sociální roli, to znamená, že si urovná vztahy, že předá prostě to, co předat chtěl a tak, tak vlastně najednou on se začne ptát jakoby po existenci toho bytí nějakou formou.
A třeba může to být takový nenápadný noční rozhovor, kdy má průlomovou bolest, jdete dát lék na průlomovou bolest a ten člověk vás chytí a řekne: sestři, myslíte, že může něco být? A já třeba řeknu na to: já v tomu věřím. A ten člověk řekne: to je pro mě hrozně důležitá věta, děkuju. Víte, ten přesah v srdci má každý člověk. A každý člověk nějak i touží, aby na ty věci bylo odpovězeno, nebo aby vlastně jsme dokázali hodně jako zareagovat. Ne, že ho budeme nějak někam tlačit, ale aby jsme se dokázali projevit. Když tam bude u toho lůžka člověk, který víru nemá, tak ať se nebojí říct tomu pacientovi: já nemám víru. Tak já nevím. Já si s těmahle otázkama sám nevím rady. Já se vždycky radila sestrám, aby byly pravdivé, protože ty otázky jsou dost na tělo. Každý ten pacient je sdělí jinou formou a je dobře, abyste odpověděl tak, jak vy to cítíte. Jo? A oni to vezmou. Když si řeknete: já si s tím nevím rady, tak řeknete: jo, tak si nic nedělejte. A když řeknu: víte, já věřím, že ten život jakoby pokračuje dál. Jednou to byl takový pán, už hodně nad 80, a kromě onkologického onemocnění měl bercové vředy. Takže se mu musela převazovat dolní končetiny a jednou tak na mě koukal z vršku a říkal mi: podívejte, sestro, řekněte mi, jaký to tam nahoře bude. Já už se tam chystám. No a já vím, že starý lidi většinou mají rádi teplo. Tak jsem se tak jako na něj podívala, říkala jsem: víte, já si myslím, že tam bude teplo. A on se na mě podíval, zamračil se a řekl: a to právě nesnáším, víte, já mám radši zimu. Ale víte, to už bylo navázání jakoby toho rozměru jakoby spirituálního, kdy vidíte, že ten člověk má jakoby existenciální otázky a že je potřeba nějak navázat. Já jsem potom jakoby si vedle něj sedla a on mi říkal: no a co vy o tom víte? Mi povídejte. Pořád mobilní telefon, můj synovec chodí s tabletem, pořád něco čtěte. Kdo tam nahoře byl? Nikdo. Tak stejně o tom nic nevíte, jo? Stejně mě jako provokoval. A já jsem říkala: no samozřejmě, nikdo z nás tam nebyl. Nikdo z nás nemá, ale díky ty naší zkušenosti a službě trošku něco víme. Malinko víc, než vědí lidi. Ale taky máme jedno učení. To učení je vlastně Bible. Žil tam člověk Ježíš Kristus, díky němu ta Bible vznikla a on nám vlastně to učení jakoby zanechal. A v tom je ta stopa té naděje. Tak podle míry situace toho člověka, jeho chápání a momentální situace, je možné mu tuhle tu informaci dát. A když ta informace se vlastně jakoby předá, tak já mám zkušenost, že ten člověk jako se upokojí a řekne: děkuju. Byla jsem svědkem umírání jedné malé holčičky. A na závěr, na předposlední den, nebo poslední den vlastně, přijela paní doktorka Marie Svatošová, zakladatelka hospiců v České republice, protože to umírání bylo velmi dlouhé, bylo náročné. Rodina byla vyčerpaná. A samozřejmě jim bylo nesmírně líto, že ta dcerka odchází, a bojovali za každý den jejího života. A ona, když do té rodiny přijela a viděla tu absolutní lásku rodičů, protože ta holčička ležela na manželském lůžku, maminka byla z jedné strany, tatínek byl z druhé strany, tak ta Marie si k ním přiklekla a řekla: víte, smrt je brána do života. Víte, a oni to vzali. Oni se na sebe nějak podívali a řekli: no jasně, jo, dík jako jo, my tam jinudy nemůžeme, ale věříme, že tam je. A ten tatínek ještě měl třeba jednu takovou krásnou větu, kterou řekl: víte, já bych chtěl aspoň na kousek do toho nebe jít s ní, abych viděl, že jí tam bude dobře. Tak absolutní byla láska těch rodičů, kteří doprovázeli svoje malé dvouleté dítě, tak absolutní láska, jako je láska Boží, v kterou já věřím, a ta je tak silná, to je prostě Boží záležitost. A tuhletu lásku u těch nemocných lidí na konci života můžete zažít, můžete ji prožít a může to být velmi silný dotek pro váš život, pro zbytek vašeho života.
A myslíte, že něco takového je možné uvědomovat si i v běžném životě, bez toho, aby člověk zrovna byl v nějakém významném okamžiku svého života a naučil se to oceňovat v každodenním životě? Já si myslím, že je, ale musíte mít na to čas. A má člověk 21. století čas? Nepracujete pod výkonnostním tlakem? Máte čas si sednout a dívat se na mraky? Máte čas se projít večer, když svítí měsíc a hvězdy? Máte čas se dívat na vločky, když padají, a dívat se, jak každá je jiná? Když budete sledovat přírodu v jejím rytmu, tak se dostanete tady k těmhletěm otázkám. Ale nesmíme běhat a mít sluchátka v uších a jet na výkon, aby jsme měli kilometry a uběhli prostě počet metrů a tak dál. Musíme se umět opravdu sklidnit. A ještě máme tady u nás možnost se sklidnit. Máme tady místa, kde můžeme jako úplně se zastavit, kde není internet, kde není Wi-Fi, kdy budu úplně sám se sebou. Máme. Můžeme je najít, můžeme je objevit, ale někdy z nich utečeme, protože nevydržíme být sami se sebou. Vlastně ta samota nám především říká něco o sobě. A my, když se na sebe jako vpravdě pohlédneme, tak se možná zděsíme a utečeme vlastně zpátky do té civilizace, kde pojedeme pod tím výkonnostním tlakem. Takže každý člověk má možnost vlastně sám v sobě objevit bytí tak hluboké a základní, které máme v lidském srdci, musí chtít. Je škoda ho objevit až na konci života. Protože když se dostanete k ty síle, která ve vás proudí, tak to je jak dotace, která není evropská ani norská, ale je to dotace vlastně jakoby vnitřní síly, která je ve vás ukrytá. A tuto sílu vy i můžete vnímat na konci života u těch pacientů, kteří chtějí z tohohle poklést tyhle ty pokladnice dobra, předat to nejlepší. A když to předají, tak potom se vlastně tak jako uzavřou do sebe, zvnitřní, a začnou se skutečně připravovat na svoji smrt. Vy jste během našeho rozhovoru zmínila něco o průvodcích. Jste vlastně taková průvodkyně vlastně tím umíráním. A zmínila jste důležitost vlastně i v životě, v různých fázích života, třeba toho otce a syna. Jak si myslíte, že vlastně ty průvodci ještě v dalších fázích života jsou důležité? A jak je pro člověka důležité si takového vlastně nějakého mentora nebo průvodce jakoby najít, když sám není v okolí tmání? Já si myslím, že když se budete koukat moudře kolem sebe, že na nějakého člověka takového narazíte. Zase se musíte vědět, kde hledat. A třeba v nějaké firmě, která vydělává velký zisk a všichni tam pracují 12 hodin, tak tam najdete uštvané jedince, který prostě budou utíkat domů. Já bych asi hledala v kruzích lidí, kteří jsou jako orientováni právě jakoby nábožensky, který se nějak umí zastavit, který taky už něco odžili a který vám můžou nějak třeba o vás říct i něco. Jo, protože když vás budou doprovázet, tak budou vidět vaše rysy, vaše dary, o kterých třeba vy nevíte, tak ten člověk vedle vás může na ten dar upozornit a vy si ho můžete sám všimnout, můžete ho rozvíjet. Jsem měla velké štěstí, že jsem vlastně potkala Marii Svatošovou. To byla moje velká učitelka. A potom druhým člověkem, který mě velmi ovlivnil, byl pan kardinál Vlk. A víte, já jsem je jednou spolu slyšela, to je tak 20 let, na jedné přednášce v Praze, kde jsem vlastně pídila před 20 lety o smyslu utrpení v životě člověka. A vyhledávala jsem si cíleně různé semináře, na ten seminář jsem jela a oni tam mluvili úplně jinou formou o takové vnitřní bolesti. A vlastně identifikovali moji vnitřní bolest a moje otázky, které jsem měla. A já jsem si tak jako řekla jenom, pane Bože, jestli seš, tak já bych si někdy přála u těchto lidí být. No a podívejte, Marie Svatošová je moje kmotra, je to opravdu můj hodně blízký člověk, je to vztah takový jistý, pokojný, není to učitel, žák, lékař, zdravotní sestra, je to vztah duchovní, hluboký a takový jasný. A ona mě svým životem vlastně jakoby ukazovala tu cestu. Nebála si mě říct, děláš špatně, nebo nedělej tuhle tu věc takhle. Byla ke mně upřímná, ale laskavá.
A druhým člověkem, který mě vlastně velmi ovlivnil, byl pan kardinál Vlk, který vstoupil do toho období vlastně duhy, kdy jsem prožívala takovou vnitřní krizi, protože ta služba byla taková jakoby napadaná, nebyla pochopená. A on zase už s takovým nadhledem zase dokázal ve mně vydolovat ten střípek ty jistoty. Neboj se, neboj se. Jako uvidíš krásné věci, musíš tohleto období prožít, odžít, i to utrpení. Někdy to utrpení chceme vyřešit. Máme řešení, tak ho vyřešíme. Ale někdy to utrpení musíme odžít, jenom ho nést. A on mi říkal, důležitý je, ačkoliv ti je těžko, každý den vstát a udělat ty potřeby toho dne. Jestli to je ošetření pacienta, návštěva rodina, u pozůstalých, dobrá přednáška, dobrá polévka, večerní káva s manželem, popovídání s dětmi. Ten den ti to vlastně, a důležité se nezastavit, jenom. Tak taky, to jsou jakoby lidi, a měla jsem před nimi, jsem měla ještě velmi moudrého jezuitu, který už zemřel. Byl to téměř 90-letý kněz, který mě vlastně poznal úplně v začátku duhy a říkal mi krásné věci. Říkal mi maminko, to bylo pro mě nádherný, nebo mi říkal dítě. Mně bylo 44 let a najednou přišel člověk, který mi říkal dítě, dítě. Já jsem měl o vás takový strach, vy jste jela v tomhletom počasí, abyste se jakoby se mnou setkala, tak já celou dobu tady na vás čekám u toho okna, mám strach, aby se vám něco nestalo. Víte, myslím, že ty lidi jsou, jenom je potřeba se dobře dívat. A chtít. A chtít. Rozumím. Teď jste nakousla ještě hodně zajímavé téma toho utrpení. Jaký podle vás je vztah mezi utrpením a štěstím v životě? Já si myslím, že jde ruku v ruce. Víte, jakoby po tom utrpení, který člověk jako projde, je to jako s bouřkovými mraky. Někdy ta bouřka trvá dlouho a se sešle vlastně vláhu a ta vláha je životadárná. Někdy, když my to utrpení projdeme, tak se změníme. Ne všichni, ale někteří se změní. Někteří lidi, kteří teda prošli třeba onkologickým onemocněním, tak si váží života. Váží si vztahu. Jsou vděční, že můžou třeba na zkrácený úvazek být ještě užiteční pro společnost. Prostě to utrpení z nich udělalo lepší lidi. Potom jsou samozřejmě dobří, přirozeně dobří lidi, kteří nějak utrpení neprožívají. Ale já si myslím, že lidský život sám o sobě je spíš těžší než lehčí, že toho utrpení je tam víc, ale vždycky přijde ta vláha, potom vysvětne sluníčko, a s tím přijde i láska, i pokoj, i mír do naší duše. Mm-hmm. Už se dostáváme ke konci. Normálně se na tuhle otázku ptám všech na začátku, ale nějak jsme to zamluvili, takže se zeptám, co vlastně pro vás znamená to štěstí. Jsme se bavili tady o štěstí, i když ne vlastně pořád, ale co to pro vás znamená vlastně být šťastná? Mm-hmm. Já si myslím, že to je pro mě mít ráda. Štěstí je pro mě mít ráda. Mít ráda blízkého člověka, svého manžela, své děti, své spolupracovníky, pár vztahů, které žiju a které mi přinášejí štěstí, i bolest, i pláč. Tak to je pro mě moc důležité. A kdybyste mohla teďka někomu, kdo se na nás dívá, zkázat něco, čím byste si myslíte, že můžete zkvalitnit jeho život, ať se zastaví a zapřemýšlí nad tím, co by to tak bylo? Asi bych řekla všem lidem, aby méně pracovali, a méně sportovali, méně se namáhali, ale aby hodně milovali. Protože to potřebujeme. Lásku, lásku, lásku. Já moc děkuju. Prosím.